Smíchovský pivovar, to je voda, čistý trubky a blázni do piva, prohlásil před víc než stoletím Sládek Paspa. To on tady zavedl technologie tehdy nevídané. No a dnes je to stejný. I těch bláznů, co nade všechno milujou pivo, je tu víc než dost. Připijíme, slavíme a držíme spolu i dalších 150 let. Staropramen. Vždycky drží spolu.